Are you ready? Stand by. Range is clear. Time 19:94. Stand by. Na obědě. Pěkný, Davida. Stand by. Děláš finish, ano, on čoupí.
šlír nebo ne? Vemte šlír, čas 17.81. Stand by! Čas 11.45. 11.45. Are you ready? Stand by. Tady je to. Jo, ne. Jo, to by bylo chtělo. Jasně. Jo. Čas. 29.30. Stand by. 84. A když ty ho střílíš, tak mě bude ještě 84. No, tady je jeden. A teď taky mě. Co věc? A teď 12, takže... Jsou tam gongy, no, když jednou mignu, mignu nebo dvakrát. Dobrý, to vyjde. Takže nemusím jít tam. Are you ready? Stand by. Bye!